závěru se tím moc povedl Nikol. Děkuju. Tady já zase nikdy nespazím. A co to v něm tak? Kořic. Jo, z Kořice. Ta umí dělat divy. No ne, Matildo. Mně to půl. Jestli Nikol něco umí, tak to je sladký. Bylo to zrovna v době, kdy jsi mi říkal o svým synovi.
Bál se o něj, že má depresi, zavřený. A tak, abych ti zvedla náladu, tak jsem ti zaspívala. Já často, když jsem sama, tak si s ním o chvíli, kdy mě držíš náručí. S ním o tom, co všechno v lásce mě naučíš. To jmé malé tajné lásky, vyznání. Začíná to být trochu vedro, ne? Mám to stáhnout? Ne, to je dobrý. Dá si ještě někdo závěr? Úplně jsem zapomněla, že jsem nechala v autě bombony. Ale to jsi nemusela. Ale jo, to je maličkost. Kde pak? Tohle je docela obyčejný večer. Ostatně nikdo nic nepřinesl. Já jsem já. Dělají, co chtějí. A jinak, ty jsi mě tam, prosím tě, skočit. Stojím hned za tebou, bílý Clio. Prosím, prosím. No tak a jinak, víš, když tě tak pěkně prosím. Jak vypadá ta krabice? Jak by asi měla vypadat? Vidíte, Natalí, jistě jsem vám neřekla tu báječnou novinu. Jsem těhotná. Vážně? To je skvělé, ale s kým? Já mám si legraci. Moc vám děkuji. No tak vidíte, to jde. Otec vlastně žádný nebyl, protože to dítě se nenarodilo, ale pán, co zasadil svoje
Ty se nemohl smířit s tím, že by měl nelegitimní dítě. A proč ne? Protože byl žen. No jasně. Byl to ten váš libanonský producent? Ne, to bylo předtím. Takže to byl Tonio, ten, co je chtěl znetvořit. Ne, to bylo mezi Stevenem a Tobiem. Já si to dítě chtěla nechat, kdyby ho otec neznal. To je smutný. Ale nechtěla jsem toho člověka vidět nešťastnýho. Protože jeho, na rozdíl od Stevena, od Tonia a od všech ostatních, jeho jsem vážně milovala. Šíleně. No jo, chlapi. Ale já si nemůžu stěžovat. Pán Bůh mi nadělil docela pěkný tělo. Promiňte, měla jsem vám to asi vyprávět. Nikde jsem ty bombony nenašel. No vážně, hrál jsem je úplně všude. V kufru, nazadu, vzadu, na sedačkách. Kastrý kůl z polovězce, dokonce i na zemi, ale nikdo nebyli. Jsi se mě nechala doma. Tak jak jsi příště mohla vzpomenout dřív, než pošleš ven, je ta pěkná zima. Tady máš ty klíče. Co se stalo, Aidne? No vždyť to povídám. Nikde jsem ty bombony nenašel. To byla ona? Ona! Jdu domů, není mi dobře. Ne, to by bylo moc snadné. Teď budeme mluvit jasně a na rovinu. Narážek a uhejbání už bylo dost. Tak měla jste s Aidnem poměr nebo ne, krucifix? Nejde. S Frankiem snad ale ne? Ano. Ano s kým? Tak s kým, Hergo? S nikým z nás tří. Co pak nevidíte, že si s náma od samého začátku jenom hraje? No jasně, baví tam na zadu. Nechal jsem pozvat, pak se omluví, že nepřijde, no ale nakonec si přijde stejně. A přitom trouší takový jakože různý náznaky, co, kdo, kde a s kým. A výsledkem je, že jsou z toho všichni akorát nervózní, i když tohle je jediný důvod. A vymýšlí si nesmysly. Jo! Proč by to asi dělala? Aby se pomstila. Ha? Komu? A za co? Jestli se chce pomstit, tak to znamená, že jí asi někdo ublíží. Ano, a ten někdo je zkrátka tady. Nikdo se nepřizná? No jasně, že ne. Protože tady není ani jeden pořádný chlap. Já. Franky? Ano. To není možné. Počkej, Franky. Ty jsi s Natalie. Jo, no. Tak mám to snad nakreslit. Jste to já? Vydali jste viníka, tak ho tu máte, no. Prosím, o toho, konec. Je to pravda? No, vlastně skoro. Jak skoro? Žádný skoro neexistuje. Buď to jo, anebo ne. Jak to bylo? Mluv. A teď to říkám. Tak k čemu to tady? To se uvidí. Došlo k tomu, když jsi byla u své matky. Byl jsem doma. Sám. Pozval jsem k nám Natalii, aby mi přinesla jeden důležitý dokument. Neměla největší podezření. Myslela si, že budeš taky doma. Jsem ji pozval na kafe a řekl jsem jí, že jsi odjela za svou matkou, která teď leží na smrtelné posteli. A já už asi ani nevím, co jsem jí říkal.
Hladil jsem jí prsa. A dál? Odstrčila jsem mu ruku. Lehce, nechtěla jsem se ho dotknout. Potom se mě pokusil políbit, tak jsem mu dala facku a utekla. Druhý den si mě zavolal do kanceláře. Mluvil moc upřímně, byl milý, omlouval se. Říkal, že toho lituje. Potom jsem se já omluvila za tu facku a slíbili jsme si, že už o tom nikdy nebudeme mluvit. A taky jsme o tom už nikdy nemluvili, až do dnešního večera. Je mi to moc litovalo. Jak jsi mi to mohla udělat? A k tomu ke všemu ty zrovna maminku operovala na srdce. Ty nezoukneš se ničím. Jsi úplný monstrum. No, tak možná, že je monstrum. Ale my jsme se daleko nedostali. Jak nedostali? Osaháváním prsou. Ji do jiného stavu dostat nemohl. No dobře, já vím, jak se ženská dostane do jiného stavu. Ale mohl to být on. Tak promiň. Promiň, to se ti lehko řekne. To není žádný kouzelný slůvko, kterým všechno smažeš. Tak co mám teda říct? No. A nemohla jsem ti pomoct. Ale mohla jsi ubrat na síle. Promiň. Odejdete odsud, dokud se nedozvíme pravdu. Snad se na mě nevrhnete. Tak jo. Nech jít, Matildu. Já... Ty, Davide. Jo, byl jsem to já. Už jít domů. Thank you.
No prostě jsem mu to odpustila, protože schopností odpouštět se člověk liší od zvířat. A navíc se teď nebudeme rozvádět, když čeká dítě a na krku máme 15-letou hypotéku na barák. No výborně, a co chceš, abych ti na to řekla? Závidím, že se na to umíš povznést. Já to nedokážu. Davida to úplně vyřídilo. No, chodí po zahradě jako tělo bez duše. Tahle země se ještě nastydne. Tomu patří. Ale ne, Kristalba, nemůžeš mluvit. Řeší mi to moje chyba. Kdybych nepozvala Natalii, to byla hloupost. Jak jsem mohla být tak vědomá? Někdy jsem opravdu na medaili. Kde jsou chlapy? Nejsou slyšet. Jakým je nadým a Ivan Kutíra. Nejvíc je venku kouří. Ještě před chvilkou všichni spěchali, aby už byli doma. A teď? Tak co, dobrý? A ty? Teď jde od tebe. Díky. Večeře vzala neočekávaný obrat. To jo. Dokonce se dá říct, že to poslaním navrch máme to nazvat upravým jménem. To já jsem sem nechtěla, ale Ivan na tom trval. Proč jsi k nám nechtěla? Proč? Proč? No protože mi tady úplně všechno leze krkem. Fakt, úplně všechno. Hodina cesty se. Rozplývání se nadšením nad zahradou. Příšerně tučný jídlo. Zkrátka, od A až do Z mi celý tenhle večer leze krkem. Úplný galeje. Přijít ke mně, považuji za galeje. O tebe ani tak nejde, Nikol. Nespíš o ty, co mi jsou ukradeny. O lidi, který vidím z povinnosti jen proto, že jsou náhodou. Mí příbuzní. Já chápu, že bráchové se chtějí sejít, ale nechápu, že nás mý švagrovi si berou za rukojmí. Dovol, abych s tebou nesouhlasila. Já si s tebou jeho rukojmí nepřipadám. Koukej, Nikol. Řekněme si to na rovinu. Na malou chvilku necháme všech těch konvenčních keců a budeme mluvit upřímně. My tři žádné velké přítelkyně nejsme. Žádná velká láska mezi námi nepanuje. Že ne. Jen se nedělej. Vždyť ani nemáme stejný zájem. Třeba já. Já nesnáším majitelnosti a ráda čtu. Chci něco naučit sama sebe i ty, co mám ve škole. Tady Kristel dává přednost tomu se pěkně oblékat, chodit do společnosti a stýkat se s lidmi na své úrovni. A ty, Nikol? Co ty máš vlastně ráda? No já. Co vlastně? Dobrou baštu? No jo, já ráda vařím, proč to neříct. A nejen to, dělám spoustu dalších věcí. To, že nepracuju a jsem v domácnosti, neznamená, že nežiju zajímavý život. Například ráda pořádám večírky a zvu si domů hosty. Jako dneska. Hrozně jsem se těšila, až vám ukážu dům a udělám dobrou večeři. No a nakonec se to moc nepovedlo. Ale to se nedá říct. Snažila ses. Strašně jsem se snažila. No, jenom že se nepočítá snaha, ale výsledek. Ty se pořád snažíš. A je to k ničemu. Jen si nemyslete. Máte měla takovou svou bytomoučkou švabličku. Vy jste všude byli, všechno viděli, všechno četli. Co já jsem to Kuntia, co je načiná z obyčejných věcí a říká se mý hlouposti. Vy jste zkrátka zvyklé na večeře na úrovni, s lidma, co jsou na úrovni, co citují Baudelaire, Marxa a Prosta.
No a když je to něco důležitého, tak vás to nezajímá. No když jsem před chvíli oznámila, že jsem těhotná, cítila jsem, že jsem vám v smíchu. Ale jo, Matildo, viděla jsem, jak oba příš oči slou. A ty, Kristel, jsi zašel na věcí, vzhledem k tomu, že tvý dítě má IQ 64. 164! Třeba přijste, když jste. Já na to kašlu, nerozumím tomu. Ale nemějte strach, až se moje dítě to nerodí. Nebudete muset jezdit hodinu sem, abyste ho viděli. Nikdo ho neuvidí, nikdo, že každý bude ho půl. Dneska mám náhodou docela pěkný šaty. To křičela Niku? Třeba na příště? Jaký příště? Nemohla by se zatím aspoň omluvit? A za co? Jdu se na ně podívat. A to se zbála, že se tady bude dneska večer nudit. A zatím spousta rámusů a pěsnění. Až tak tolik jsem toho nechtěla. No, já vím. A jich ne. Jen tak mezi námi. S tou Natalí. Určitě jsi to taky zkusil, co? Když jsi dozvěděl, že se má přijít, byl jsi z vás tří nejvíc nervózní. No ano, a to ano. A chceš vědět proč? Hm? No protože ta holka je normální neurotička. Libuje si v tom, když jí není dobře, a ještě víc má radši, když jí ostatní litují. Velice rychle jsem si to během jeho procesu uvědomil. Já neříkám, že by tedy svatoušek, tedy miláček byl nějaký svatoušek. Tedy Tonio. Ale velice rychle jsem si jeho obhajil, uvědomil, že ta holka dokáže být velmi nebezpečná. Velmi nebezpečná a duševně vyšinutá. Takže proto si ji doporučil svému bratrovi, aby u sebe zaměstnal? Čí je to? Kristel. Haló? Nazdar, Teo. Okamžik. Tvůj syn. Nikol se zamkla v koupelně a odmítá otevřít. Ještě brečí. Ne. Slyšela jsem, jak se čistí zub. Teo. To jsem já. Ty ještě nespíš? A co děláš? Brzy. Nečekej na nás, aby si brzy lednou. Moc dobře se tu bavíme. Ba. S kým jsi to mluvila? Volám Teo. Dělá se starostí. Má pravdu. Na jeho místě bych si je dělal tak. Takže my jsme už jeli? Ještě zavolám matce. Proč teď budeš volat své matce? Abych ji připravila na to, že tam jsi. Budeš tak laskat a hodíš mě tam. Ty tam chceš spát? A kde bych podle tebe měla spát? S tebou? V jedný posteli? No, to považuji za nutný. Informovat svoji matku o našich drobných problémech. Davide, tohle nejsou drobné problémy. Tohle je kolosální spis, pro kterého si mě ty namočil. A ke všemu veřejně. Jo, dobře, tak jo. Já jsem myslel, že jsi měla dost času na to říct, že všechno už vzal čas. Ale to ty ne, ty to chceš na do krajností. No prosím, ale co mám říct Davide, až přijedu domů? Co mu máš říct? Řekni mu, že se spustil s tou dcourou, kterou si spouknul, ale že bratřička ani se střičkou mít nebude, protože si to nedá vzít! No a
Naprostá katastrofa. Mami? Zbudila jsem tě? Dneska budu spát už. Ne. Sama. Bez tě. Vysvětlí mi to pak. Ale ne, mami. Ne. Ne. Nikdo se nezranil. Nikdo nezemřel. Je to mnohem horší. Výborně. Takže dáš svojí matce další důvod, kdo mě nenávidí. Aspoň tohle si přiznej. Teď je úplně jedno, co si o tobě myslí. Novina, že se spustil s tou courou. Ani nevím, či nepřekvapí. Dokonce si myslím, že by jí to mohlo udělat radost. Tak to není vyloučeno. Takže můžeme jet, jestli chceš. Franky, my jedeme domů. A kde je Nikol? Nikolo se zamkl v koupelně a odmítá otevřít. Nevím, jestli si čistí zuby nebo brečí. Každopádně jí za nás poděkuju. Kartina i jablkový závin byly vynikající. Jo, a tak mi pogratuluj děťátku. Nějak moc rychle jsme tu novinu přišli. Každopádně to byl úžasný večer. To si ze mě utahuješ, že? Ne. Všechno nemůže být dokonalé. Aha. No tak tím líp. Jsem rád, že můžu říct, že i přes několik málo přeháněk je zase všechno v pořádku. Ne? V pořádku? To zase tak úplně ne. Ne? A proč? Ale myslím, že tamhle Kristel by si potřeboval dát trošku odstup. To je odstup? A na co? Když zítra ráno zavoláš svému bratříčkovi, dodá ty podrobnosti. Kde mám svůj kožich? Nevím. Tak ho hledej. A kam jsi dala? Když chci, abys ho našel, znamená to, že nevím, kam jsem ho dala. Ale rozvádět se kvůli tomu snad nebudete, ne? Budeš se na mě zlobit, Aime, ale tahle záležitost je až moc vážná na to, abych si dávala přesto rozmyšlenou. Ne, Kristel, já tě mám rád jako vlastní sestru a měla by si vzít příklad třeba z Nikol, že? No, víš, co se říká? Přiznaná chyba je chyba poloviční. Tak na tohle přiblížení ti tak akorát kašlu. Chyba je jednou chyba. Tak kde mám ten košík? Říkám ti, že to nevím! Tak ho hleděj! Kristel! Matildo, dej mi pokoj. Proč se mnou mluvíš tímhle tónem? Já jsem na tvý straně. Ty, že jsi na mý straně? No to teda nejsi na mý straně. A nikdy jsi nebyla. Dokonce jsem si jistá, že z toho, co mě tady potkalo, se tajně raduješ. Dokonce ani ne tajně. Jen se podívej na ten svůj falešně soucitný výraz, který si právě nasadila. Naše Kristel, to s šatama z nejdražší butiku, s realitou přes luxusní nemovitost, se synem, co je budoucí Einstein, tak tu podvádí její sexem pozemlej manžel a dobře jí tak. Přiznej se, že tě to matko. Ty moje chodínko, bolesti docela zapevnila mozek. Já nejsem žádná tvoje chodínka. Tak jestli to chceš fakt vědět, tak nejsem ani nadšená, ani s tebou necítím, ale je mi to úplně, ale úplně fuk! Tak to by je to fuká, já tě seru, co? Ale zpomatuj se! Ty se tím líkat, ty svý buchty a mě si nevšímeš! No vydá! Vydá, jak se nám děvenka vybarvila! Kde je všechna ta elegance a úroveň? Glazura praskla a co je pod ní? Trhovkyně nejhoršího kalibru! Máš proti trhovky? Tak jo, už jsem tady taky jednou vňazou! Kurva, píjte na té zasrané koni! Myslíš na svůj hejmek za pouhý 3 000 euro? No vydá, nejsou ti ty prachy úplně k ničemu. Rozhodně nezabránili to, aby se ten tvůj manželek nepoohlídl jinde. Matildu, už by snad stačilo. Prostě co ty si na to myslíš? Že ten tvůj advokát je lepší než můj zubař? Spadla se dvě, že to nebo co?
jezdí po těch okresních soudech. A proč si myslíš, že ti neudělal dítě? No, protože až to bude dost. Až to bude mít dost a bude se chtít rozvést, tak ho to nebude stát tolik prachu. To on ví líp, než kdokoliv jiný. Je to totiž advokát. Fakt, jo. Jenom blázla nesmysly. A potřeba být i Němci na obvinění. Ředěle, já jde. Ty moc dobře víš, o čem mluvím. O čem to mluvíš? Moc dobře víš. Co? No tak jo, když no tak jo. Vezmeme si kulomet a budeme tady prát do všeho, co je živý, jo. Výborný nápad, perfektní vešírek, ale už jsem se toho tady dneska naposlouchal až. Odjíždíme, jedeme, pojď. Ne tak rychle. Chystá se říct něco zajímavého. Přece vidíš, že blouzním. Já že blouzním. Matildo, chceš vědět, se kterou fuchtlí si to rozdává? Chceš jméno? Krystel, tohle se nás netýká. Ty běž hledat můj kožík. Jméno je vágní pojem. A nejvíc stalo se to všechno už bůh ví kdy. No jo, ale ty už jsi byl ženatý. Dokonce čerstvě je ženatý. No vždyť to říkám. Já už jsem ženatý celou věčnost. Ale přiznáváš to? Přiznávám. Krucinál, Matilda, já nic nepřiznávám. Copak to nevidíš, že je ve sračkách a snaží se nás do toho stáhnou všichni ostatní? Klasický reflex! Co je to za jméno? Matildo, já už opravdu nevím. To už je dávno promlčený. Žádný promlčení neexistuje, chápeš? Nehraj si se na advokáta. Kdo to byl? Matildo, já už se opravdu nespomínám. Prosím tě, víš, co já jsem toho všechno na celý svůj život zažil? Ježišmarja, víš, co já jsem za svou existenci už zažil? No tak to ti ráda věřím, ale jestli chceš, můžu ti napovědět. Tenkrát většinou chodila po brigádách. Byla hodně mladá, hodně dolevá, hodně naivní. A to je do dneška. To mi věř. Kdo je to Aigne? No tak počka. To mě taky začíná zajímat. No to snad ne! Cože? Ty, že jsi spal s mojí ženou? Ty, hajzla, ti rozbil hubu! V případě jsme v tom nechtěli pokračovat.
ten? Jednou. A když jsem tě potom ještě představil Frankyu, tak už bylo dávno po všem. Takže jednou. A jak se tomu říká, že to jednou? No, Franky, jak se tomu říká? Co já vím? Jednou hukat. Nejvíde, jednou. Nevím, hledám kože. Tak když se to stane jednou, tak se tomu říká nehoda. Poslyš, Aime, nechci se tam šťourat, ale bylo to přesně dvakrát. No tak to byly nehody dvě! Ano, duši, ano, ty se tady tváří. Taková kůňťa, co jdou mě ani do pěti napočítat, ale přitom seš teda pěkná mrcha. Ne, to ne, to slovo musí jít zpátky. No, když jsi mě poznal, tak jsi musel jít, že jsem před tebou už pár lásek měla. Co jsi si myslel, že jsi narazil na Terezu Nazareckou? Já vím, že vypadám jako takový jolulu, ale i se mnou mohla dřívat na taková ta žádostivost. Já mám takový ty žlázy, když jsem vyhradila adrenalinu. Ne adrenalinu, hormonu. Co já vím, jak se to jmenuje? No, takže jsme si kvít. Ne? To si teda nejsme kvít. Ty jeden z hodníku. Když jsem měla ten román s Aidenem, tak jsme se neznali. Ty jsi neexistoval. Zatímco ty, jsi čekal, až pojedu za umírající matku, abys mohl páchat to svoje svědstvo a ke všemu pod naší střechou. No, a to jsem se s tím měl sejít jako v nějakým zatuplým hotýlku, jako s Bůh jako štětkou. Mně se chce zvracet. Matildo. Uhni, nebo to schytáš. Tak jak na... Ještě neřekla svý poslední slovo. Chystáš se vrátit. Cítím to. Matildo, pochop to. Byla jsem mladá, ty taky, tvůj muž taky, všichni jsme byli mladí. Bylo to přesně tak, jak říká. Ty jsi tak v tom nevzal to dítě, který v sobě nosíš. To dítě, který v sobě nosíš, ještě žádnou hlavu nemá. Ty se na toho nekleď. Tak jo, to by stačilo. Ty se z těch sraček nikdy nevyhrabe. No ale, jak to víš ty? To víš, Nicole nikdy neuměla držet jazyk za zuby. To bylo to jediný, čím mohla být zajímavá. Ty jsi mi ale přísahala. No tak doufám, že jsi z té lekce vzala ponaučení. Jaký lekce? Že nesmí nikdo nikomu věřit. Dnešní den je toho ducha. Tak jestli tohle je tvá životní filozofie, tak to ti vůbec nezávidím, Kristel. Musí být pěkně nešťastná. Tady máš svůj koži. To jsem já, mami. Ne, moc dobře ne. Můžu u tebe dneska přespat? Ano, sama. Bez Aidena. Pak ti to vysvětlím. Ale ne, Matildo. Ale jo! Výborný nápad. Běž pěkně za maminkou a hezky o tom popřemýšlej. Aidene, nejdu tam proto, abych o tom přemýšlela. Myslím, že už není nad čím přemýšlet. Matildo, ty přece od Aidena neodejdeš. Udělám, co se mi bude chtít. Nicole, můžeš mi půjčit auto? To mi přece dlužíš, nemyslíš? Má matka bydlí v Buloň. Zítra ráno se ho tam můžeš vyzvednout. Ale to se mi vůbec nehodí. Zítra v 10 mám jet pro zácony do salonu. Ale já ho
chci, Nikol. Tvá matka bydlí v Buloň? Ano, proč? Moje bydlí na Portesemplu? Což je na cestě. Můžeš mi tam hodit? No dobře. Jedem? Nikol, ty klíče. To s tím obydlí jste? Naprosto. Zcela. Dobře, ale auto vám nepůjčím. Radši vás odvezu sama. No ale Nikol. Dostaneš se pozdě do postele. Mě vůbec nevadí. Vzhledem dnešního večeru bych se vůbec divila, kdybych zamouřila oči. Takhle mám aspoň co dělat. Ale přece nepojedeš celou cestu tam a ještě zpátky. No, jestli budu unavená, tak pojedu jen tam. A co to má jako znamenat, že pojedu jen tam? Jedem. No ale moment! Ona mi vůbec neodpověděla. No, slyšeli jste to? To je neuvěřitelný. A nebo kdo to přejde? Ale jo, menší manželská krize občas není na škodu. Všechno se vynuluje a začne se s tachometrem na nož. No jo, ale není jistý, jestli se ten můj tachometr vůbec vrátí. Ale jo, vrátí. 24 hodin se ti neozve, pak se vrátí a řekne ti, že to udělal jenom kvůli Teovi. No, týden bude dělat kyselý ksichty a za měsíc už si na to nespomenete, nezapomene na to ona, ty si na to nespomeneš, ale už se o tom nebudete bavit. No, dobře, a co ty? Já? Podobná písnička s drobnýma obměnama. No, ale to ještě není tak pozdě, ne? No jo. Ježišmarja, dítě, já jsem ale zapomněl. No, takhle. Nedávno se mi vrátil můj klient z Kuby a přivezl mi parádní doutníky. Prosím, pánové.
že je to pro řadu těchto herců taková první velká skutečná zkušenost herecká, která znala poměrně hodně věci, jak jsem říkala, a je to zase něco jiného, než na co jste byli